Třetí playlist na mém kanále. Ahojko lidi, já jsem další videa. A v dnešním videu tu máme Evropskou ligu. I když to vlastně Evropská liga není. Protože tady máme dva týmy z... Dva týmy z Turecka, což znamená, že taky... Já jsem udělal ještě jeden papír, jak vidíte, ale to už jsou samý, dejme tomu, mají 2,5 hvězdičky, jo, na e-fotbalu. Jsou to samý hnusný sporty, já je znám jedině jenom Galatasaray. A pak tady máme ještě Antalya, ale to si když tak uděláme někdy jindy. Galastary samozřejmě jsem chtěl použít. A já to teď vyhazovat nebudu, nebo to mucha, protože papíry šetříme. Ale bohužel udělal jsem to zbytečně. Ale máme tady první základní. Máme tady nějaký týmy. Jako třeba jeden tým z Německa. Je tady celkem dost týmů z Itálie. A tak. Máme tu prostě, no, pak tady ještě máme Barcelona a to je všechno. No a pak tady máme dva kluby, to je Manchester United. Nevím, proč tady není Manchester City, ale tak e-fotbal viditelně na Xboxu je celkem pomalejší. No, podle mě na jiných, jakýkoliv jiných bude asi pomalejší, ale to nás teď nemusí trápit, protože tady ten list si uděláme a zjistíme, kdo postoupí, kdo vyhraje vlastně Evropskou ligu z tohohle papíru. Že kdybychom ještě měli ten turecký, tak to je na dlouho. A já už to nebudu kecávat. Já si asi dám Arsenal. Má 4,5 hvězdičky, stejně jako Manchester United. Tak. Tady to tady nechám a jdeme na první zápas, což je teda Arsenal proti Manchester United. To je emirátský stadion. Já bych dal Allianz Arenu. Jo, to je Bayerna, ale no i když máme tu nějakou San Siro, každý vypadá San Siro. Dáme San Siro, ta je celkem dobrá. Dáme to ve tmě samozřejmě. Pokud se vám dobře líbí, dejte tomu like, napište něco do komentáře, samozřejmě hoďte i odběr se zvonečkem, ať víte, že vyšla nová, že vyšel nový díl Evropský ligy, samozřejmě máme Haverce a pak to Odegaarda, což je, pokud vím, norský hráč. Teď, nevím, teď vám neřeknu, jestli to je útočník nebo obránce, teď už to nevím, jako záložník. Ale podle mě to asi to je obránce. Myslím, nevím, já vám to fakt teď neřeknu. Nevyznám se v tolika lidech. Tak Havertz je na buli a rozehrává. Nebo na buli, to je v hokeji, pardon. Dneska hrajeme proti USA, takže uvidíme, jak to dopadne. A Havertz dává gol v první minutě, nebo v druhé minutě. 1-0, Arsenal už vede. Tak Emirát, neveď, tak to dáme do Emirát. To příští bude emirátský ten, jo. Ať to mají na domácí půdě. A už, dvě kacku. Tady něco jsem našel. Nevím, něco bylo na zemi. Tak, pokračujeme dále. Takže tohle je první, nebo v druhé minutě gól. A Havertz zatím dobrý. A pak, až začne druhá polovina, tak se podíváme na jejich sestavu. Jestli tam nejde něco změnit. A jestli tam náhodou, ale víte, co je divný. Když mám, vidíte tam ten out. Tak ten je jako divný, jako kdyby sněžilo, víte? Nevím, vypadá to tak zvláštně. Dlouho jsem nehrál teď FIFU, když si já to tak vezmu. Naposled fakt to bylo to finále mistrovství světa. Jo, a každopádně lidi, našel jsem ještě... asijský kluby, takže by to bylo fakt nějaký mistrovství, dále bychom tam ještě Čínu a tak, ale protože i když 8 dílů je dost, no.
nic. A Manchester United prohrává zatím. To je nádherný. A tady se to nepovedlo, ale. To je nahrávka. A Arsenal opět zastavil. Útěk k brance. Aj, tohle bylo hodně. Hodně špatná nahrávka. A teď ale zase. To mi jsou, no, sečte. Havertz dává gól, je to 2-0 v 15. minutě. Já mám rád Havertz, aspoň škoda, že je v Arsenalu, ale jako jak vidím, tak přejem to. Škoda, že by třeba nebyl v nějakým českým týmu. Ten by to celkem jako pozvedl. Já mám rád, to je asi nějaký, nebo to je asi nějaký. To je jako, nevím na jaký místo bych ho zařadil, ale a teď první šance a Manchester United. Já jsem myslel, že se už zpamatuje z těch dvou gólů do 15 minut, ale viditelně ne, ani se nepoučili a teď gól a to bylo vedle. Brankář dobře zareagoval. Arsenalský vlajky opět vlajou za dobrou střelu, i když moc dobrá nebyla, protože byla přes. Moment, my máme 56 ku 44, OK, to je dobrý. Nádherně. Teď ovšem Havertz. A on ještě hraje v německém, ne, týmu, no, jako za stát. Nebo, no, prostě za stát. Havertz do prázdný brány proměňuje už třetím gólem. 23. minuta a je to 3-0. Stav je dobrý. Já jsem myslel, že má 20, jako 20 něco, ale nevěděl jsem, že má 29. Já jsem myslel, že to je nějak 21 nebo tak nějak. Opět Havertz. Opět Havertz a teď běží sám na bránu. Havertz si dneska dá čtvrtý gól. Ale vedle, škoda, to bylo těsně. Havertz by za nějakých dvě minuty mohlo proměnit znova. Ty, ale to bylo nádherný, to byla dobrá akce, škoda, že to netrefil. Arsenalská Manchester United fanoušci se Manchester United fanoušci skandujou. Pozbudí, ale teď Arsenal povzbouří, škoda, tohle byla moc dlouhá nahrávka, ale teď Manchester United dá jich další druhá šance a opět na stejném místě skoro překazená a tady Manchester United znovu získá míč. No a teď Arsenal musí zpátky do obrany, což tady na tomhle pravém křídle běhá jako na drátku, ajajajaj. A naštěstí to odrazilo od Manchester Unitedského hráče, takže to bylo dobrý. Arsenal. Teď první dobrá Manchester United šance. Dárená odklička. Manchester United vystřelí a vedle. Škoda. Nevadí. Ovšem teď zase brankář. Nádherně vykopl do půly hřiště a Arsenal to ale jako teď vybojoval. Má míč a jde dopředu. Arsenalský hráči. Havertz opět z penalty a dvakrát byl zastaven. No a na podruhý se to bohužel povedlo. Tam bylo hodně obránců, tak na ně šli 4 obránci. A teď ale špatná pozemní. Měla být vrchní nahrávka. Jako vzduchem. Vzduch, nevím, jak se to říká. No, Arsenal opět znova zpátky. Arsenal musí zase zpátky do obrany, ale to se tady daří úplně nádherně. Arsenalský obránci si to vždycky zařídí. A teď se čeká na Havertz. Už tam běží, ale bohužel nenatáhl nohu pod obránce Manchester United a teď nádherná špatná nahrávka, myslel si, že poběží dál, ale opět to byla špatná nahrávka, nádherná obklička
A náhradně to mohl Manchester Unitedský záložník vzít, ale... Jajajajajajajaj, Manchester United zpátky. Ale ne, bohužel, moc se rozmýšlel, komu to nahraje. Nebo on asi chtěl vyběhnout, ale... Ne, tomu ne, ty... 2 minuty nastavení a právě by se to mělo písknout o Manchester United. Ale Arsenal si to vzal zpátky a není konec, aha, už musel zase pískat. Nakonec minuta navíc a konec. Ještě nakonec pracoval Manchester United. Ale triple si zařídil Havertz, je to 3-0. Myslíte, že pak mám jít do Manchester United, že by to třeba pomohlo, víte? Ale mají víc nahrávek, mají 62 k 51, no o 11. A teď si zkusíme trošku šťouchnout do jejich jedenáctky. Co to je, tady to? To mají su, jo? Proč tady je? Tady někdo dobrý, kivol. Saka tady je, Saka, no tak toho. To tam, ale to není, ne? Jo, je dobrý tam. Ještě nějaký, koho bychom mohli vyměnit, 83, nějaký brankář. Vyměníme Raju za tohohle. Jo, vyměníme tady ty dva brankáře. Mají úplně stejný rating, takže já si myslím, že když tak ho tam vrátíme. A ještě něco, 85 je Zeus. Počkej, koho, je to útok? Ale tady, co to je 77? Jezus, zkusme tam dát Jezuse. A ten nám aspoň trošku zlepší rating, o jeden rating, nevadí. Ale máme tak, ne, moment. Máme tam ještě někoho lepšího. Hej. Boom. Tak, máme někoho lepšího, když vezmeme toho. Ne, to není, to je ještě horší. Ty krás, tak proč mi to nabízíte, kluci? Proč mi to nabízíte, tak tady toho zkusíme. Ne. No, to je lepší. A nebyl by... No, necháme to zatím takhle, jo. Brankáře Saku dáme, protože ten je dost dobrý. Nevím, proč není to akumní reakce, když má 86 rating. Takže až bude pauza, tak se vymění hráčové. A teď ale Manchester United dostal nějak asi nový taktiky. A tady je out pro Manchester United. Tady vidíme střídání. Nastupuje Saka. A brankář se ještě vymění. Nevím, co se stalo v Manchesteru Unitedského, Manchesteru Unitedský kabině, šatně, ale nějak se zlepšilo. A tady ale nešel Havertz před hráči a tady první střela, nádherný zákrok Raja, který to nádherně dobře... A tady už ale byl zastaven, protože to bylo už moc dlouho, když nenahrál, tak obránce si to... Vzal na starosti a teď nádherně opět obránce v Arsenálu. Havertz nakonec nevzal míč a teď tady Arsenál ještě musí se dostat dopředu, teda zpátky dozadu, aby zabránil velký střele, která letí mimo. Takže má gólman. Arsenál nádherně. A teď ovšem Havertz tam má doběhnout, ale nechtěl faulovat, protože by to byla žlutá karta. 100% je, protože známe Havertze, jak on takovej trošku faulovej, ale zatím se dneska drží. Ještě tak vyhrávají, tak na co faulovat, že jo, zbytečně by to byla penalta. To si kámo, proč jsem, já jsem měl si vystřel. A tady je mimo a má arzenálský obránce. Saka, který byl vystřídán. To si děláš se mnou, moc si to kop před sebe, tak to dopadlo, tak jak to dopadlo. A teď Manchester United má přesilovku, nemá, protože tam je 3-1, teď je to 4-3, ale vrací se zpátky a Manchester United zase vrací zpátky. Takže tady se to hodně jako naopač, tady je moc akcí. Arsenal naštěstí zachránil brankáře od nepříjemné
Mohl to být gól. Havertz hezky zpracoval. A proč si přeskočil? To ale mělo být, ne, to už skoro bylo za čáru. No, to bylo takový těsný. Natáčíme, furt natáčíme. Obránci zpátky dopředu, ta dozadu. No, moc si to předko před sebe, arzenalský obránce hned zareagoval, teď v Manchester United si to vybojoval zpátky hezkým zpracováním. Teď si nahrávka a to byla nebezpečná střela, bohužel Amat to trošku střelil nad. A tady nastupuje Eriksen a tady je naštvaný blondiák, který nakonec byl vystřídán. Havertz si tady přidržuje obránce Manchester United, protože vypadá, kdyby na něj chtěl skočit, ale... A tady dobrá špičková záchrana od nebezpečný střely Havertze a tady má brankář, kope zpátky dopředu. Rice teď nakopává nádherně a teď ještě vystřelit, ale bohužel 29, nevím teď, kdo to byl, ale nádherně zachránil. Ať furt neříkám arzenalský obránce, protože... A Havertz nakonec byl sfaulován, ale bohužel se to nebral jako faul. No a tak uvidíme, jak to dopadne dál. Teď ovšem nádherně. Ale tohle už byl faul. No, tak to mi nepřipadá jako faul. A nebylo to míč, nebylo nakonec. Sice to ustál, ale... Bere se jako první dohoda a zase střídal Manchester United a teď nádherně, Saka nádherně si vzal míč. Ale nakonec si to vrátil, protože Havertz mu sebral míč a nakonec ještě ten obránce a teď tady 1-1, brankář, to ani nemusel chytat, protože to bylo přestřelený strašně. Taky nebylo tam na něj dva obránce, furt do něj drkali, takže... Neměl šanci nějak odehrát úplně míč, tak prostě to kopnul. A tady dostal do krku, vypadalo to jako krk. Nebo viděl jsem, že to je do krku, tak snad to byl krk. Tak mu střelil míč, ale teď nádherně, ale kvůli tomu se nemusel, ale nakonec vstal. Nakonec tam ještě radši po případě vyžel jeden obránce. A Manchester United ale nádherně obalamutil arzenalského hráče, který naznačil a teď brankář nádherně. Rams dále nahrává Vierovi. To není ten biatlonista, nevím proč říkám. White, škoda těsně, Saliba. A teď ovšem Saka. Saka nádherně zakročil a tohle nebyl protiž faul, že to byl vomíč, ale i tak to bylo fakt o míč. A teď Havertz, ale byl zase zastaven. Tady ta druhá půle není moc záživná. Zatím žádný gol nepadl a je to furt 3-0. Manchester United neměl nějakou dobrou šanci, i když jsou dost nebezpečný střely, ale jsou vždycky mimo. A teď si to ale nedokázal zastavit míč. Prostě si myslel, že s ním doběhne. A teď tady úplně to stejný arzenálský hráč. Si myslel, že ještě si to může jednou předkopnout, ale už tam byl připravený Manchester Unitedský, teď nejak se jmenoval, Casemiro. Teď se ale nádherně dostává a nakopává a ještě jednou mohl vystřelit Havertz, jenže nedostal se před obránce a je to konec prvního, druhého poločasu a rovnou i zápasu. Arsenal vyhrál 3-0. No, to je dobrý. Arsenal vede 3-0 a máme první zápas Evropské ligy za náma. Doufujeme, že sám líbil, ale pokračujeme ještě jedním zápasem. Teď zkusíme dát Manchester United, třeba tam taky naženeme nějaký gólíky. Takže dáme úplně to stejný. Vyměníme samozřejmě ale tým, což dáme back. Trošku se vrátíme zpátky a dáme jiný. To byl ten ještě jednou back a vyměníme si trošku stádium a to byl ten Emirates. Okay. Dáme tentokrát den a dáme ale zimní, letní den, dáme Ačko, už jsem se, že mačkám Ačko, protože jsem se takhle.
vyměníme, dáme na černý, ať se rozeznáme pořádně, protože jsem z toho sotva viděl, protože jsem nevěděl vůbec, co se děje. Přines míček, přines. Vidíme, že to je Arsenal. Takový ale nádherný stadion, který asi je vyprodaný nejspíš. Asi jo. Je to Evropská liga, přece jenom. A Havertz, Kai Havertz. Korze Gay. Znáte tu písničku? Já doufám, že jo. A Havertz má první šanci, teď je první střela, ale Manchester United se s tím nádherně poradil. Škoda, že Havertz nevystřelil. Mohl tam mít nádherný vyhráno. A teď ovšem Havertz může znova. A Kyle Havertz tyčku dává. Pomohl k tomu trošku Manchester Unitedský brankář, který... Kai Havertz, Korze Gay. Teď se mi to došlo, že to má vlastně Havertz, má písničku. Nádherně, Manchester United si chtěl ještě z rozehrávky brankáře ještě si chtěl získat míč, ale tady to nechal na... nevím proč to udělal, na útočníkovi, který běžel okolo něho, musel ho podběhnout u autový čáry. A taky se jim to nepovedlo, protože obránce tam samozřejmě Arsenálu byl rychlejš. To nevím, co bylo jako za, mělo být za nahrávku, ale podle mě by to bylo i offside. Takže náhodou to asi, podle mě to jsem to viděl i na offside, no tak nevíme, jestli náhodou to nebylo na offside, a tak Kai Havertz nahrává, ale ten ale bohužel si k tomu lehnul, jinak by tam doběhl, kdyby si k tomu nelehnul, tady se vyšlí ještě nějaká taktika, ale podle mě nepomůže Manchester United. Nakonec zase prohrál míč, ale teď si ho zase vybojovali a teď zase Arsenal si ho vybojoval, ale teď si ho má zase Manchester United. Teď ho má zase Arsenal, takže dostává se zase zpátky do čela, ale teď to má zase Manchester United a teď si odsud, že si to ještě vezme jednou, jasně, že si to vezme ještě jednou Arsenal, jasně. A Kai Havertz má volný obránkář, teda útočníka, nádherný gól! Nádherný gol v 19. minutě takzvaného Martinelliho. Nádherný gol. Pardon, teď jste si trošku zahoupali, protože pes tady skáče po... Skáče po pošteli. Nádherný gol na Sky Havertz nakonec. Počkejte, zaspíváme si tu písničku, až když dá Kai Havertz gol, jo. A Kai Havertz má ale míč. A ovšem arsenalský hráči se znova... to byla špatná nahrávka, měla být trošku vrchem. A Kai Havertz, ale byl opět zastaven. Manchester United jede dopředu, ale nějak se za těch 23 minut pořádně nedostal k brankáři. A tady byla nádherná střela znova. A Kai Havertz, ale to se nepovedlo. Manchester United si to nakonec vybojoval nádherně. A teď ale Arsenal běhá okolo obránců. A tady konečně nějaká dobrá akce Manchester United. Já jsem vlastně řekl, že si to prohodím. Tak až další poločas. Nebo víte co, teď si to vyměním, jo? Tak počkejte, třeba ještě Kai Havertz za gol. Jakmile se dostanou přes moji půlku, tak přes arsenálskou půlku. Ne, do prázdný brány, bohužel se nestihl trefit, takže moment, vyměňujeme, jdeme do hostů. A ona na kope na McTominyho. Nádherně. Ale Arsenal opět zastavil. Manchester, budu se snažit co nejvíc, jo, nebojte. Arsenal jede znova. Manchester United, Martinez. Nádherně, všichni tam byli. Jeden útočník, Kai Havertz, jeden obránce a samozřejmě brankář Onana, který ho mám celkem taky rád. Ne, nikdy jsem ho předtím neznal, ale nějak jak jsem teď... A teď nádherně, jak jsem se prohlížel Live Sport,
Tyjo, škoda, že tam nevběh. Škoda, škoda. Jak jsem si projížděl jednou to, tak jsem tak teď nikdy nedávno hrál Manchester United, já nevím, jestli 2 týdny zpátky. Nebo nějak něco mě je důležité, nějaký zápas, jestli nevím, proti Manchester City. Já teď si to nepamatuju, ale tak jsem se koukal na Manchester United sestavu a měli tam právě Onanu, tak jsem si ho nějak prohlíd. A tady zase sebrali. Manchester United ale je zase vepředu, je vepředu. Dostává se zase k míči, ale a tohle nemohl být faul. Počkej, to mě zajímá. Jo, on tam dal nohu. No ale dal jako ruce pryč, to nemůžete brát jako omluvu. Kai Havertz, cause again. To si zpívat teď nemůžem, když jsme Manchester United, ten nemá Kai Havertz a teď ovšem Manchester United dopředu, ale mají tady na hrotě dost. Foul! Tohle byl foul! A jestli tohle na žlutou? A to bohužel bude na domluvu. No, tohle je domluva. Škoda. Takže je to 1-1 na domluvy. Ale je tady přímák. A snaží se přes, ale brankář chytá. Tohle by byla dobrá střela, kdyby byla trošku využitá. Nádherně Manchester United. Tak a teď ale nádherně, minuta nastavení, posledních pár vteřin zbývá. A posledních pár vteřin zbývá. Arzena už jde do... Ale tady není žádná obrana. Tady je samej arzenálsky, teď už je tady zase víc obránců a tady Arzenál ještě dopředu. Arzenál možná ještě může dát gol a nedá, protože Kai Havertz nádherně zadržel obránce, který mu tam dal nohu. A on chtěl vystřelit a natáhl nohu, takže zastavil míč a on vystřelil vlastně Kai Havertz do prázdna. A 65 nahrávek máme. Kde máš mít? Druhý poločas začíná a my si trošku hrábneme do Manchester United. No, ona na tady mají Evans. Ježiš, to je tým 57. To se nedivím pro takovým rivalům. No, hurá. 60 kapitán. Dejte tam tady toho. No podívejte, to je hned lepší hrot. A koukejte taky kolik tady mají hráčů, že jo. 76 ještě, 57 musíme vyměnit, to je hrozný tady. To tady musí zachránit Eriksen, snad má posmrsat jen na fakt. Jo, má, trefujem se. 76, ale mají dobrou obranu, fakt. 76 nemůže vyměnit 71, to ne. Je tady nějaká ještě 80. Evans, koho může vyměnit třeba tady to? Jo, to je taky. 80. Takže tady máme samý 80. To je dobrý. 82, 82. Tady ty Diallo a Maino, no, tak to bude těžký, ale podle mě tady to může vyměnit za tady toho. Nemůžem, ale moment, kolik má? 86, tak to ne. Ještě Varného za tohohle. To je 46, no to je hrůza, to je hrůza. A kdybychom to prohodili, ještě Barného dáme sem. 58, no tak to ne. To ne, a ještě nějaká 73. Antony ještě tady je. Antony, koho může vyměnit za Antonyho? 81. Tak to je 53, no tak to ne. Takže jsme se trošku pohráli. A vyměnili jsme jedno obránce, jedno záložníka a tři útočníky. Jednoho obránce, takže jo, dohromady 4 hráče. Trošku jsme se tady v tom pohrabali a mělo by to nám zvednout. A vyměnili jsme je teda a hrajeme. Manchester United vykopává druhou půli, začíná Manchester United. A tady máme nádherně. Teď se ovšem nádherně dopředu. Mají už dobrýho.
A je tam gól, já jsem to čekal. Rashford ve 2 minuty po začátku prvního poločasu už je to 1-1. Ale Manchester United se musí snažit, protože minulý zápas dali 3 góly a teď, když dali ještě jeden, tak je to 4-1 na góly. No, tak teď musí dát ještě 3 góly, ale Manchester United fanoušky to rozhodně rozveselo. Podívejme se na tu akci, která byla nádherně, byla teda moc nahrávková, ale nádherně, nádherně také z dálky spoza vápna to vystřelil. A dopadlo to tak, jak jsme čekali. Rashford, aspoň, že nastoupil, nevím, proč mají tak blbou 11, taky se nedivím, proč jsou kolikátý 8 v tabulce. Premier League, nebo kolikátý jsou. Já to do příštího díle možná zjistím, teda pokud se na to vzpomenu. A ovšem na druhý gól se můžeme těšit, protože ještě jednou to zachránil. No ale už to letí mimo, nebo ne mimo hřiště, ale na arzenalského hráče, ale teď ovšem zase zastaveno. Zastavený výstřel na Manchesteru, na arzenalskou bránu, a teď ale Arsenal jede do Manchesteru si střelit do brány, ale tady to byla špatná nahrávka, nebyla, nevím proč mu tam vlez Manchester United obránce, vlez mu tam Kai Havertz, má tady 2 obránce, nakonec se s ním poradil, nějaký odstranil a Kai Havertz nakonec zadržen a Manchester United jede dopředu, protože nemají moc obránců, ale Arsenal si to zpátky vybojoval a tady Manchester United zase zpátky si to vybojoval. Nádherně nahrávka na hlavičku a teď útok Manchester United, 60. minuta. Je to pro mě strašný drama a teď spoza vápna vystřelí Rashford, ale bohužel vedle White ještě chtěl doběhnout míč, ale byla to moc velká střela, ale takže mají rohy. Těžko ten skáče, omlouvám se. Má Havertz se stupuje. To si dáš prdele, vole. To je vůl. To je vůl, to jsem neviděl. On mu to tak chtěl nahrát, ale naštěstí. Vedeme, nakonec se to naštěstí. Nakonec se to nepovedlo. Manchester United jede dopředu zpět. Se vidíme u arzenálské brány. Teď je to nádherná střela, ale nepovedla se, protože se lekl to. Tamhle si ještě spouloval brankář Raja svýho obránce. Co kdybych jim to dal co nejhorší ty? Ale tady opět zastaven. Ajajaj. Máme už 67. minutu. Ou, tady byl trošku jako nadzvedáček do kolínka, ale naštěstí nic vážného. Onana, teď Saliba, útočí a tady je faul, není, nakonec je písknutej. A teď ale Manchester United trošku pokazil rychlostí. A teď ale výstřel, který nepovedl, White tomu nádherně zabránil. Nádherně, nádherně, ještě se jede, ještě se jednou může jet, ještě jednou mají šanci se tam dostat, ale Manchester United se musí vrátit zpátky do obrany. Tady je velký drama, no proč to nahrál tam, to je jedno, a nakonec brankář to zachytil, a už tam čekal obránce, který si vzal míč a poslal družstvo Manchester United do vedení. Teď nádherně, ale tady je faul, není, to bylo, no tak tady už je faul, ale on zakop jako z vlastní vůle, že chtěl, víte. Au, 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 co se tady děje, co se tady děje. Kde se včera, bo? Jsi zase už hratý. A jdem, jdem, hop, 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 pačip, hop. A já mám tu 81. minutu a 3 góly, to nevidím, jedině, že by teď musela být penalta, ale tu Arsenalu se to nějak moc neděje. Ne moc často, a tady ale blbá. To zní nahrávka, ale on jak koukal, komu to nahraje, tak už neměl šanci na to.
to nějak zachránit, ale tohle už mě štve. Arsenal asi nejspíš postoupí, protože Manchester United by měl dostat 4 hvězdičky, protože tohle je hrůza. Nevím, jak ještě Premier League to může být, ale... To byla nebezpečná střela, která byla vedla na štěstí, takže... Ale byla nebezpečná. Ona nám... Nastoupil Saka, taky už to pochopil, že 86 jim pomůže a Jezus taky nastupuje. To jsme taky vyměnili. No a tady to nevypadá dobře, tady Arsenal dostane gól a nadal z dorážky. Bohužel Rice to byl, Rice. A arsenálský hráčové náhradníci, brankáři, všichni se radujou, je to 2-1 v 88. minutě. Ale co ty víme, třeba ještě se pokusíme nějak dohnat na 2-2, ale už je to 5-2 na góly, kdybych dal gól, zatím je to 5-1 na góly. Což nevypadá dobře, ale arsenálský si to ještě vybojoval! To je na roh, který teď rozhodne, jestli Manchester United srovná na 2-2. Protože je to, což je asi ne, málo pravděpodobný, ale je to 2-1, 89. minuta, kope. A hlavička a brankář zastavuje hru, nezastavuje. Pěstí to odpink, 2 minuty nastavení, nakonec Manchester United ještě můžou pomoct, ale Arsenal vypadá, že je odhodlanej dát ještě jeden gól. A tady se to nedostalo přes obranu, a konec! Arsenal vyhrává 5-1 na góly. Oj. No, je to 5-1. Sečteno, podtrženo, Arsenal postupuje v evropské lize. Manchester United to vzdal rychle. Máme půl, takže máme ještě jeden zápas, si můžeme dát, 126 nahrávek máme, tak je to dobrý. No a ptáte se asi, jaký je další tým, co hraje proti sobě. A víte, jaký to je? Je to Atlanta proti Monza. Jo. Je to tady, dámy a pánové, já si myslím, že ten stadion je úplně topovej. Jdeme na to, Atlanta proti Monze, máme tu jenom jeden zápas. Dva asi nestihneme, no uvidíme. Nebudeme předbíhat. A jdeme na to, já se na to moc těším. Takže jdeme na to. Podle mě Atlanta vyhraje, ale nebudeme předbíhat. Monza si taky může ještě zlepšit svoje nápady. Začíná, ale omlouváme se, já jsem chtěl být Atlanta. Jo, tak. A tady je to zatím nádherný. A teď Atlanta jde dopředu, Monza má teď co dělat, aby se vrátil zpátky do obrany. Atlanta vede, nevede 1-0, už jsem byl přesvědčený o tom, ale Monza má dobrýho zatím brankáře, ale teď ještě druhá šance Atlanty, Atlanta znova nic. Monza, vletěl tam obránce Monzy. Tady to je hustá liga. Evropská je plná napětí, jak když teda to Arsenal s Manchesterem. Manchester měl aspoň nějaký šance, když jsem hrál já. Atlanta střílí opět nic a Monza zase obránce to poslal pryč co nejrychleji. Teď si tady nahrávají. Už se dostal míč ke středu, ale vrací se zpátky. Atlanta zpátky, ale Monza si to bere zase zpátky míč. Bere si ho zpátky. Atlanta jde zpátky, ale Monza už jde dopředu. Atlanta musí co nejrychlejší, teď zase zezadu, teď musí zase dopředu. A střílí, teď už to nepronikne!
teď už musel mít proletět, protože Zapa Costa to nádherně srovnal 12 minutě na 1-0. FC Monza prohrává. A je to teď. Teď je Monza pod tlakem. Tady se rozehrává, jsem to schodil. A teď Atlanta, že by druhý gól, ale nezapíše si ho, protože solidně, nebo teda surově, zastavený. A teď Monza nádherně jde dopředu a tohle je offside. Offside 2, tenhle, který to nahrál, se rozčilovali úplně stejně. Podívejte se na to, 1-2 a úplně stejná reakce. Tak to si musím zeptat, kolikátá je to má 40. Moment, já si musím napsat. Dejte mi chvilku. Tak. Mám to zapsaný. Já to budu potřebovat. Tak. Pokračujeme. Offsidem. Vykopnutí nádherný. Tam jsem přesně chtěl. Atlanta dopředu. Rozhodčí tam trošku překážel, ale nevadí. Jsem chtěl nahrát brankáře, ale já jsem si to rozmyslel, protože jsem mluvím, že by mi sebrali solidně míč. Opět zpátky Atlanta, zpátky na penalty. Zpátky se chtěl dostat. Chtěl se dostat na tečku a penalty, vidíme to, bylo to dost poblíž. Ale nádherná nahrávka, podívej, vidíš, kousek od penalty to bylo. No ale bohužel vedle. Bylo to trošku nakřivený, ta nahrávka. Dobrý, jsem z toho, že... A tohle jako hodně, tohle jako milimetry od autový čáry si dovolí málo. Oni si to dovolí ty jako často, jo, ty, co hrajou proti mě, protože oni se to mají vypočítaný, ale já na druhou stranu třeba ani nevidím, a pak je to hrozný. No, 23. minuta. Atlanta na druhý gól. Je připravená! Skamaka. Ano, přečetl jsem to dobře, takhle rychle. Skamaka posouvá Atlantu znova do vedení. Nebo ne znova, ale dvougólový náskok a už je to 2-0 v 27. minutě. Ale teď Monza, ale naštěstí to nestihla. Atlanta nádherně dopředu, nádherně to jede dopředu. Nikdo tam není na obraně, teď už samozřejmě jo, protože to bylo takový nenápadný. Ale naštěstí to Atlanta vybojovala zpátky v útoku. A teď střela do prázdný brány, ale byla to tyčka. Tohle je smůla. Skamaka opět vedle, ale tohle je smůla. Brankář už to nechal, ať to projde a on trafí tyčku. Víte, jak musí být nadšený ten brankář. Že vlastně nemusel nic dělat, ale štěstí bylo štěstí a neštěstí bylo na straně Atlanty. No a Dani Monta jde dopředu, proto je Monta v Monze. To dává smysl. Ne, to je vůl. Moc málo raná nahrávka, že byla jako, že málo energie do toho míče se dalo. Ale tohle nemůžeš! Klidu se, otoč, pak vystřel. Já vím, že on vládá, ale vždycky vy, když já co nejrychleji zmáčknu to Ačko, tak vy, než vystřelíte, tak to vždycky tak, teď nevím, proč se vystřeloval. Tohle bylo o míč. Taky Monza to hned pochopil.
mocký útočník a tady ale boj a je tady málo obránců, vždycky to je jenom jeden na jednoho, no tohle Atlanta nevím, jestli to vydrží, ale zatím to funguje a v útoku je dost lidí, mně přijde, že v té Atlantě je méně lidí, to je. Tohle, no, nebyl faul, no, ale tak jako bylo to na hraně a teď ovšem se jde zpátky do brány, nahrávka, aby se obejral má, měl vystřelit, já jsem si myslel, že ještě jako ta nahrávka pomůže, že ho zmatu, ale viditelně ne, a teď si to ale nesebral, nespracoval si míč a teď ale to zpracování u Atlanty by bylo trošku lepší zlepšit a konec první poločasové půle a je to 2-0, no, tohle nevím, jestli je dobrý. 58-58. Já jsem šťastný člověk. Já si nestěžu. Atlantě věřím, že tohle vyhraje, ale zahraje se proti Arsenalu, takže asi brzo vypadne. Ale uvidíme. Třeba ne, třeba ne. A trošku si teď hrábneme do Pašič. No. 71. Proč ho tady máte? Vyměníme ho za 83, je to dobrý, 74, no. Trošku to zlepšilo, ale nemoc, takže dáme tady toho, do tady toho 81, 79, 70 tady je. Co ty, když už se tam vyjemíš, jo, už se tam vyjemí. A to ure, co a to ure? To lokalno, ano, je to dobrý. Ještě Pašlič. No aspoň to trošku, ne, nezvýšilo, to je 79, tak to nezvýšilo. Byl to tady ten život, byl. A brankář 82 a 80, no, tak ten muso je asi nejlepší. Tak to takhle necháme, nebo ještě můžeme zkusit. 76, ne, tak to už nebudeme zkoušet, víte co, necháme to takhle, vyměníme tři hráče, Toure se stupuje, nastupuje Lukman, se stupuje Skavalní, nastupuje Koopman, a pak se stupuje Bonfanti a nastupuje Dimisty, nevím jak se čtou, teď to bylo moc narychlo za mě, na mě. Tak a jedeme druhý poločas, pořádně rozjede Monza, která získala míč od tvojí době, co začal druhý poločas a teď Atlanta jde úplně sama, žádný obránce nikde. Tohle nevím, proč nenahrál tomu právě, který tam byl poblíž toho obránce, no nevadí. To si děláš, proč to nahráváš tam, kde je nejvíc obránců v té Monze? Jumborio. Jaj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 
To si prostě to tolik předkop před sebe. V útoku tohle nikdy tolik nemůžeš předkopávat. Oni jsou pak rychlejší, rozeběhnou se pro ten míč a ten míč, když si lehce kopneš před sebe, tak než doletí k tobě, nebo než ty k němu doběhneš, tak on je tam u toho míče dřív. Tohle nikdy nemůžeš dělat v útoku. Nebo můžeš, ale s tím vědomím, že tam žádný obránce na tebe nejde. Což se nikdy nestane. Jde jako kdybys šel sám na brankáře, že jo, to je maximálně jediný. Z toho si předkopneš, ale i to se nikdy může stát, že brankář ti to sebere, že jo. Takže jako v útoku fakt nikdy nevíš. Pak ztratíš jako vlastně ten... Pak ztratíš vlastně tu šanci na ten gol, tak jsem to chtěl říct. Ale obránce je tam dřív a brankář musou si to bere pašlič. Já myslím, že Chorvat, ne? Tak ten má kousek aspoň. Myslím, že hráli, jsme hráli mistrovství světa, tak hrál za Chorvatsko, takže jako z té Itálie to má kousek. A tady nádherná do... Kapitán nádherně přestřelil. Kde ten míč? Přestřelil, což jsme rádi všichni. 50. minuta. Tohle dohrajeme. Tak
končíme to zatím. Tady teď až po ty kráso, po 20 minutách. Vlastně 30, ne, po 20 minutách se vyměnili hráče až teď. A nakonec i Monzi, který asi, když rozehrál, tak to vymyslel, že nastoupí tam ten. Takže teď byla dlouhá, škoda, že to neukázala, ale ono to je, jak je střídáš víc hráčů a střídá to i ten druhý tým, tak oni to neukážou v tom e-fotbalu. Normálně v normálním zápase by ti to ukázali. Nádherně tam ten obránce byl, protože kdyby tam nebyl, tak by strašně chyběl, to je faul! Pardon, no kapitánu, by tomu dát, kámo, viděli jste to. On má P, on podtrčil bokem. Pašalič, je do brány, a nádherně, ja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 j
Monza teď dostřídá, co? Nebo to třeba nestihli, když jsem střídal i já, takže to nechali na později. Kopni to. Já by to bylo blbý, jo, teď byste si mohli říkat, ne, pošla to po zemi. Ale já jsem myslel, jako, aby to kopnul co nejdřív, a tady je chyba v obraně, a tady je zase střela, která střelí úplně do pytle. A Musso střílí, nahrává špatně. Já nevím, proč se to prostě automaticky přepne, abych si to nejradši udělal sám. Ale tam byly dva obránce a ani jeden to nesebral ten míč. Jsi až prdel. Pardon, ale tak. Kam jdu na něj dva, jo! Ten jde na něj sám a zvládne ho levou zadní a teď nádherně. Obrana nikde a nádherný gol! A už je to 3-0. Nádherný gol! 9 minut před koncem. Lukman se nakonec vyplatilo ho vystřídat, protože Lukman předvedl neuvěřitelnou solovou akci, musel si zachránit, vybojovat sám míč. No a tak to prostě dopadlo a ty Monza hezky u čáry autový, ale Monza nevydržel moc dlouho ten míč. Monza teda spadnul. A teď zase Atlanta. A Lukman, už žádný solový akce, dneska už to asi nedopadne, 6 minut do konce. Atlanta ještě hala, vybojovala míč. Ajajaj, tady máme chybu. A bojuj. Škoda, tohle už se asi nezíská, ale možná ještě jo, Lukman tam jede. Ale nádherná nahrávka, ale bohužel se nepovedla, střílí se to někam pryč. Prostě to někam odkopli a aut Atlanty se vydaří. A teď, škoda, Lukman nahrál takovou divnou nahrávkou přes, myslel, že to projede přes obranu, ale nakonec to neprojelo a tady a Monza dvě minuty do konce. A střela nádherně. Uj. Konec. 3-0. Lukman. Skamaka a Kapala. Nevím, jak se jmenuje. Zase 3-0. No jo. No a zase Arsenal v prvním zápase vyhrál 3-0 a Atlanta teď taky 3-0, protože příští zápas v druhém díle, který možná, když se na to koukáte trošku později, tak možná už vyšel, protože zítra budu natáčet asi druhý díl, protože je to celkem zajímavý, ale uvidíme ten poslední zápas, což je Samsunspor proti Istanbulspor. To bude strašně záživný, ale alespoň si porovnáme, kdo je lepší. Atlanta má hodně málo nahrávek, Monza. Ty to vydám. Tak jo, vám pokud se video líbilo, dejte tomu like, samozřejmě ty i odběr se s majíčkem vyjíču. Samozřejmě sdílejte toho video, napište něco do komentáře, no, hrně venku je. A postavte si vlastičky a čau.
Woo!